Počkej, kde je? Kožíšek nějaký. Ukaž jméno, ukaž centrum. Kdo to je? Kolumbia. Nebo je žábe. Ten na žábe. Aj jo, já jsem vůbec zapomněla. Já taky, dokud mi taky nepřipomněla pizzu. A jo. Hola, hola. We are going dancing. Jirčo, já jsem tě viděla, jak jsi se rychle otočila. Who not scary play bad too? Někdo tady hezky brojní. Víš do píči. Natálo. To i ty modrý Anet, chtěj po tobě Instagram. Anet, vole, já to mám. I ty modrý hlavy byl by možný nebo je také ve vztahu. Zakopaná mrtvola na pichu. Zakopaná mrtvola. Napiš si to. Napiš si to. No já mi strčila prsty do prdele, celou ruku kráva. A ty úplně. Daradam. Pojď tam se mnou, ať tam nejsem se mnou. She's Ukraine. Hello beauties, hi. New make by you. Nice. Řekni mi něco ukrajinsky. Počka. Nice. Привіт. Привіт. Hi princess, they don't the song. Ne. Počkej, já to budu číst. Co? Kiss girl. Já vím, že tam je no. Hey, I think your smile is so beautiful. Salam. Merhaba. Salam. Jakože pozdrav. Aha. I'm from Africa. Show socks. Uf, bebe. Who not scary play bad to on. You guys make me jealous because of your beauty. Odkud jste? Z Plzně. Z Budějovic. France. Tam ještě nepřipojil Oleg do prdele. More 4000 lidí se připojilo. Jako během toho celého. To ukončili. Ne. Good morning. Guten Tag. Dear, how are you? Good. Hello. Lol, all scary. Yeah, we are scared of it. Привіт. Paní Hubáčko, a tam asi nemůžete vidět, ne? Привет. Aha. Hello, I'm from... Vy tady nebudete s náma. Jste obarvená. Tancujeme kárečci. Nelír. Vypadáme jak... Já mám ofidu. Hele, ale jdeme, we go and dancing, dáme to tam dopředu a dáme to před nás. Natálo. Že to vidět, jsou nějaký lidi z Indonésie. Tam bude z Indonésie. Tak se uzavřu, no. Nejde to víc. A tam koukáme.
guys, bye. 360 nás zase Bye. Bye.